pryč. Zavolejte, tady jsme! Kam jedeš? Zavolej, kam jedeš? A teď zavolejte, couvni! Sem k nám! Couvni! Už couve, já myslel, že to nebojte se nic, ale děti, vy všechny a rodičové, držte si děti, aby tam nebylo. Aby se nikomu s nikomu nic nestalo. Podívej, ten je, viď? Nebojte se nic, on neujede, on se neotočí, on se jenom souvne. Akurát teda musím upozornit vás všichni, že bočnice se otvírá tam. Tak jestli máte ještě čas, zkuste se přesunout za ty zábrany, ale ne tudy, ne předem, takhle zadem si to obejdete. Abyste to viděli, takhle si to děti obejdete, tam se otvírá tam. Už nám se nebuďte, jestli si to obejdete. Líbí se vám? Tohle jsme loni nestihli, vy. Těšili jste se?